Vítejte u epizody podcastu Nemoc není bezmoc, která bude opět o prostatě a dnešním hostem je paní primářka Jana Katolická z Onkologicko-chirurgického oddělení Fakultní nemocnice u Svaté Ani v Brně a která se už dlouhá léta specializuje na onkourologické diagnózy. A hovořit budeme o léčbě rakoviny prostaty na onkologii. A nebojte se, nebude to nic negativního. Chceme vám naopak přiblížit možnosti léčby, které má onkolog k dispozici. Ahoj, Jani, vítám tě a jsem moc ráda, že jsi přišla. Děkuji za milé pozvání, Marcelko. Moc ráda si s tebou popovídám o karcinomu prostaty. Víme, že pacient s rakovinou prostaty je dost dlouho nebo dlouhou dobu v péči urologa. A Ale pak nastane čas, kdy se pacient nebo urolog odesílá pacienta k onkologovi. Kdy se toto Děje. Urolog je vlastně ten základní, který stanovuje diagnózu karcinomu prostaty. K onkologovi se pacient dostává buď to ve chvíli u lokalizovaného onemocnění, kdy třeba urolog uzná, že není indikována operace a můžeme skombinovat hormonální léčbu s radioterapií, anebo se k nám dostává v případě, že selhala lokální léčba u urologa. Radikální operací této prostaty dochází postupně k navyšování hodnot prostatického antigenu a tím pádem dochází vlastně k selhání té lokální léčby a nastupuje role onkologa tím, že se podává hormonální léčba. A nebo je to ve chvíli, kdy při té hodnotě stoupající PSA se objeví metastázy a nebo přichází pacient už znově diagnostikovaným metastatickým onemocněním karcinomu prostaty. Mm -hmm. A ty jsi mluvila o lokalizované Formě. Jaká je to forma, nebo jak si to může představit posluchač? Ano, posluchač si to může představit tak, že ten lokální nález je pouze prostě v prostatě, že ta nádorová nemoc se nachází pouze v prostatě samotné. Mm. A pokud hovoříme o metastatickém postižení, tak je to nejenom v té prostatě, ale už se to může nacházet i v uzlinách, anebo v kostech, anebo se to může nacházet v játrech, nebo v plících. To znamená, už to není ten nádor jenom v tom jednom místě v té prostatě. Mm -hmm. A na to se možná zeptám rovnou, je to už ta fáze, kterou si teď popsala, ta generalizovaná forma onemocnění, když už ten nádor je jinde než v prostatě? Ano, ano, nazýváme to generalizovanou formou. Mm -hmm. Tak. A jsme teda u onkologa, pacient, už je u onkologa. Jak probíhá léčba rakoviny prostaty u onkologa? Základem léčby, rakoviny prostaty je kastrační léčba. Ono většinou se pacienti vždycky viděsí, tím už když jim řekneme, že je nutné prostě u té generalizované formy provést kastrační léčbu, protože většina z nich si samozřejmě představí to, že dochází k odoperování varlat. Dnes ale máme k dispozici takzvanou medicamentozní kastraci, kdy můžeme využívat injekční formy a to injekce, které se aplikují buď to jednou za měsíc, jednou za tři měsíce a dokonce dnes už máme i velmi výhodnou šestiměsíční formu. Takže tím pádem toho pacienta ušetříme chirurgického zákroku a pro toho muže je to i psychicky velmi takové přínosné, protože mu stále zůstávají varlata ty varlata se prostě neodoperují. Mm -hmm. Já jsem si, než jsem se, jak se se připravovala, tak jsem si prošla diskuzi. Co vlastně pacienty nebo vůbec jich příbuzné zajímá ohledně této diagnozy a hodně tam bylo téma nebo otázka na hormonální léčbu. Je toto ta hormonální léčba? Patří to mezi hormonální léčbu? Ta kastrační léčba je základem léčby toho generalizovaného, čili metastatického onemocnění. Opravdu každý pacient, který má metastatickou chorobu, musí podstoupit právě tuto k léčbu kastrační, to znamená tu aplikaci v dnešní době většinou těch injekcí. Ty operační výkony na těch varlatech se provádí v úplně minimálním procentu. A také máme k dispozici dneska i jiné léky, které patří do té hormonální skupiny. A my jim říkáme antiandrogeny nové generace, a ty jsou v tabletové podobě. Mm -hmm. Takže nejenom, uh, že není uh, za každou cenu jediným způsobem léčby karcinomu prostě na onkologii chemoterapie. Dnes bych řekla, že ta chemoterapie se používá. Určité velmi specifické skupiny pacientů. Hmm. Jsou to muži, kteří třeba přijdou s nově zjištěným metastatickým nádorem, mají třeba bolesti, protože ta nádorová buňka se dostala do kostí a právě vlastně tím, že tam je to postižení kostní, vzniká velmi často bolest. My tomu říkáme hmm. algický syndrom. A u těchto pacientů můžeme použít chemoterapii, která velmi rychle, prostě právě v kombinaci s tou kastrační léčbou, zareaguje na to, že ty pacienti potom tu bolest mají menší, anebo třeba ta bolest ustoupí úplně. A to je taková opravdu typická specifická skupina. A ještě to nádorové onemocnění, metastatické, to generalizované, dělíme na dvě fáze. Jednak je to takzvaný hormonálně senzitivní karcinom a druhá fáze je kastračně rezistentní karcinom. A využívají se také u toho kastračně rezistentního karcinomu používá se lék, který se jmenuje docetaxel, anebo se používá lék, který se jmenuje kabazitaxel. Mm. A chemoterapie, ještě když to téma bych uzavřela, a mám k němu dotazy. A chemoterapie je hodně spojována s takovými nepříjemnýma nežádoucíma účinkama, jako je zvracení nebo padání vlasu. Tak jaká, jaké jsou dneska možnosti v onkologii tohle zvládat? Musím říct, že dnes dokážeme tyto nežádoucí účinky velmi dobře zvládat. Co se týká nevolnosti, používají se léky, říkáme jim setrony, které velmi dobře ovládnou prostě právě to zvracení i tu nevolnost, která je. Padání vlasu bohužel to opravdu úplně ovlivnit nedokážeme, ale když se s tou chemoterapií skončí, tak potom ty vlasy opět jako narastou a většinou ty pacienti říkají, že ta kvalita těch vlasů je mnohem lepší, často jsou z mužů kudrnáči, protože se změní prostě i charakter, charakter toho vlasu. Taxány se snáší poměrně dobře. Můžeme použít režimy, které jsou v aplikaci jednou za tři týdny, anebo pokud je třeba pacient v neúplně dobrém stavu na tom začátku a potřebujeme tu nemoc ovlivnit rychleji, můžeme použít i podání jednou za týden. Ty taxány můžou třeba způsobovat průjem trošku, můžou dělat afty v puse, ale určitě ta léčba za to stojí, protože ten efekt a ta účinnost té léčby je velmi, velmi vysoká. A myslím si, že už si vlastně odpověděla, ale já se radši doptám. Ta chemoterapie se podává v cyklech. Tak co to znamená? A to znamená, že pacient vždycky přijde jeden den, my tomu říkáme takzvaný den jedna, aplikuje se mu do žíly v takové infuzní formě, právě ta chemoterapie, k tomu dostane samozřejmě léky proti nevolnosti a proti nějakým komplikacím, které tyto léky můžou způsobit. A další podání, pokud použijeme tři týdenní interval, je až potom za tři týdny. Když by jsme využívali to chemoterapii u toho nádoru, který je třeba nově diagnostikovaný, je metastatický, tak ho používáme pro tu fázi hormonálně senzitivního onemocnění a tam se podává šest těchto aplikací. To znamená šestkrát jedno za tři týdny. Mm -hmm. Pokud použijeme tu chemoterapii u takzvaně kastračně rezistentního karcinomu, tak ta průměrná doba toho podání je 10 cyklů. To znamená opět 10x jednou za tři týdny. A je to ambulantně, nebo tam je, vyžaduje se hospitalizace? Z 90% probíhá aplikace ambulantně, protože to je poměrně krátká doba podání. Pacient přijde k nám na stacionář, kde jsou polohovací křesla, takže si tam v klidu posedí tak to přibližně asi hodinku, hodinku a půl, podle toho, jakou i přidáme premedikaci a potom odchází domů. Hospitalizace je spíše pro pacienty, u kterých opravdu jsou nějaké problémy, které vychází právě z té nemoci a je potřeba prostě třeba zaléčit i bolest anebo jakékoliv jiné komplikace nebo problémy, které to metastatické postižení může způsobit. Uh -huh. A připravuje se nějak speciálně ten pacient před tou chemoterapií? Třeba on doma sám nebo předtím, než se aplikuje? Předtím, než se aplikuje samotná chemoterapie, mu podáváme uh, malé infuze, kde má právě ty léky proti nevolnosti a proti případné alergické reakci, která může nastat. A s chemoterapií potom je ještě spojováno takový, že pacienti se stěžují, že ztratili chuť. Tak jestli je to pravda, nebo jsou to jenom nějaké domněnky? Ano, určité procento pacientů samozřejmě chuť ztratit může. Ona ta chemoterapie je typická tím, že ovlivňuje právě buňky, které se rychle množí. Proto bývají třeba i problémy s krvinkami, zejména s bílými krvinkami, s krvními deštičkami a také i změny na, na sliznicích, dutiny ústní. A právě ty pachutě často bývají po podání té chemoterapie. A myslím si, že se ztrátou chutě znamená i nechutenství a to taky u té chemoterapie je, tak máte tohle to nějak vyřešeno, přeci jenom si asi stává se. Ano, určitě se to stává, ale ono v podstatě to nechutenství při té chemoterapii není dlouhodobé. Může to být třeba pár dnů po podání té chemoterapie, ale většinou, když už ten nemocný přichází k tomu dalšímu cyklu, tak ta taková ta regenerace, ta obnova vlastně jako těch buněk už proběhne, tak ta doba, ta doba není zas tak dlouhá, těch problémů, které ta chemoterapie může způsobit. Je to opravdu pární. dní. Mm -hmm. Ale ty jsi říkala v úvodu, že chemoterapie je spíš pro ten menší uh, počet pacientů, že jsou tady nové možnosti uh, léčby, tak jestli k tomuhle by si nám řekla víc, protože to si myslím si, že je docela povzbudivé, protože onkologie rovná se chemoterapie a teď se mi nabízí, že to takhle není. Uh, Rakoviny prostaty teď došlo k velmi zásadním změnám. Ještě před pár lety nám stačila jenom ta léčba kastrační. Dnes už je naprosto standardní, to znamená běžně doporučováno podávat minimálně takzvanou dvojkombinaci a to tu kastrační léčbu s chemoterapií, anebo s těmi novými preparáty, které máme k dispozici. Ty nové preparáty jsou hormonální léky s velmi dobrou tolerancí, jsou v tabletové formě buď to se můžou užívat dvě tablety, anebo čtyři tablety podle toho, který ten preparát se zvolí. Každý z nich může mít trošičku nějaké nežádoucí účinky, občas bývá nevolnost, po některých může dojít k projevům třeba kožního výsevu, že se objeví vyrážka. Některý z těch léků zase se musí užívat tak, aby se kombinoval ještě s dalším preparátem, s kortikoidem, protože ovlivňuje funkci nadledviny a blokuje vlastně tvorbu jednoho z těch kortikoidů, který člověk prostě potřebuje na to běžné fungování. Takže jsou to velmi dobře tolerované léky a zejména, co je výhodově, ta tabletová hmm. forma. Protože pacient... Může přijít třeba jednou za tři měsíce. Ty tři měsíce ty léky užívá pravidelně prostě každý den. Netráví vůbec čas na chemostacionáři, může si užívat svých koníčků, může být v tom domácím prostředí, není to pro něho stresující, protože celá řada pacientů už jenom to, že přichází do čekárny mm. a, a vidí tam ostatní pacienty, a je tam syndrom bílého pláště, takže to se minimalizuje a právě v tom vidíme tu obrovskou výhodu. Mm -hmm to zní opravdu velice dobře. Pak jsi mluvila o tom, že um, o metastázách. Takže to je taky jako hodně častý dotaz je, je, kam rakovina prostaty metastazuje, jak se to říká, do kterých těch orgánů, tak jestli k tomuhle by si nám něco, nám to přiblížila nejčastějším místem kam buňky prostaty z toho lokálního ložiska to znamená z té samotné prostaty se dostanou jsou kosti to je téměř v 80 pokud mluvíme o metastatickém onemocnění potom to bývají uzliny to jsou ty jsou součástí vlastně imunity. Velmi dobře víte, že třeba když máte nějakou angínu, tak se vám prostě na krku objeví takový boulíčky, to jsou vlastně ty uzliny a u toho nádoru prostaty jsou v malé pánvi a v břiši jako nejčastěji postižený. A potom to můžou být samozřejmě metastázy do plic a do jater, ale v ty u nádoru prostaty se vyskytují ve velmi minimálním procentu pacientů. Znamenají ale velmi špatnou prognózu. Mm -hmm. A je na to nějaká léčba na ty metastázy přímo nebo? Vlastně neřiší? na na ty metastázy funguje jak ta léčba kastrační, tak vlastně i ta chemoterapie, i vlastně ta tabletová forma, ty nové hormonální léky, které jsou k dispozici. To je z toho důvodu, že vlastně to, co dostanete, to, co třeba sníte a vlastně v tom žaludku se rozpustí a potom se to následně vstřebá, takže krví se to dostane ke všem těm buňkám, které souvisí s tím nádorem prostaty a je úplně jedno, zdali jsou v kostech, v uzlinách, v játrech a nebo v plících. Mm -hmm. A můžou způsobovat ty metastázy nějakou komplikaci, že se mluví hmm. o nějakých těch zlomeninách. Komplikací může být hodně, právě u toho kostního postižení, protože velmi často ty buňky vycestují právě do takzvaného osového skeletu, to, to je vlastně jako páteř a tam je velké riziko toho, že vlastně ta kost je velmi křehká a je riziko zlomeniny. U těchto pacientů, takže třeba může ten obratel zatlačit do míchy, přerušit tu míchu a tím pádem může dojít prostě k ochrnutí. Takže proto vždycky těmto pacientům říkáme, aby dávali na sebe pozor i po té stránce fyzické, aby třeba se bránili pádům, aby třeba nejezdili na kole, protože tam je také riziko pádu, aby na začátku, než ta léčba prostě nějakou účinnost, nedělali prudké pohyby, prudce se neohýbali, protože opravdu ta křehkost té kosti je poměrně velká a je tam riziko při i sebe menší změně prostě toho polohy člověka Riziko zlomeniny. zlomeniny. A ten pacient. Takže je dobře, když se ta metastáze odhalí co nejdříve, protože vlastně se může zahájit už přímo ta léčba nebo sledování. A jak se dají odhalit, zjistit metastázy? Metastázy vždycky, každý. Nemocný, který má nádorovou chorobu, musí projít kompletním vyšetřením. Protože i když má třeba u nádoru prostaty, víme, že ten nádor prostaty má, ale má třeba velmi vysokou hodnotu v stupně PSA, tak potřebujeme vědět, kde všude ta buňka se může nacházet. Takže v rámci nádoru prostaty vždycky by ten pacient. Měl projít CT vyšetřením, a to CT vyšetřením plic a CT vyšetřením břicha a malé pánve, a měl být na takzvanou scintigrafii skeletu, kde se krásně celá ta kostra prostě zobrazí a je vidět ty změny na té, na té kostře, které právě s tím nádorem prostaty můžou souviset. Mhm. A ta se provádí kde, ta scintigrafie kostí? Ta se provádí na pracovišti, kterým říkáme nukleární medicína. Mhm. Ty jsi vlastně už naznačila nebo řekla přímo, že na onkologii se provádí nějaká specializovaná vyšetření a já se vrátím na začátek. Takže pacient se od urologa dostal k onkologovi. Co bude následovat za vyšetření? Ty jsi už zmínila v předchozí odpovědi nebo v popisu, ale ještě bych to chtěla víc jako a jednak se na toho pacienta podíváme už jenom, když vchází do naší ambulance, aby jsme věděli, třeba, jestli nemá bolest, jestli není zkroucený bolestí, jestli třeba není bledý, že má málo třeba červených krvinek, jestli třeba nemá oteklé dolní končetiny, jestli má oteklé nohy. Z toho důvodu, že třeba když jsou postiženy ty uzliny, tak tam může být horší návrat prostě lymfy, která je opravdu má takové teňoučké, jak, jak vlásek ty, ty žil které prostě tu lymfu vedou. Takže už jenom to nám řekne něco o tom pacientovi. samozřejmě uděláme takzvané klinické vyšetření, to znamená, že toho pacienta bychom měli vyšetřit přes konečník, měli bychom mu udělat vyšetření břicha, podívat se prostě jako na to břicho takzvaně palpačně, čili prohmatat to břicho. Měli bychom se podívat samozřejmě i na ty genitálie toho pacienta, na dolní končetiny, zdali jsou oteklé nebo oteklé nejsou. Měli bychom si toho Pacienta poslechnout, jak ty plíce prostě dýchají, podívat se mu třeba na spojivky, zdali nejsou bledé, protože tím pádem můžeme i vidět, že má málo červených krvinek, které můžou souviset s tím postižením kostí. Potom tomu pacientovi objednáme vyšetření, právě to CT vyšetření, laicky tomu pacienti často říkají tunel. A to vyšetření nám ukáže v podstatě ten rozsah toho onemocnění. A objednáme pacientovi scintigrafii kostí, což je vyšetření, kdy se napíchne vlastně jako žílka a do té žílky se potom aplikuje látka, která se vlastně jako vychytává cíleně v těch kostech a následně se to pod takovou speciální kamerou zase snímkuje a je vidět úplně jak ta kostra vypadá, jestli jsou ty kosti v pořádku, anebo naopak, jestli jsou změněné a podle toho rozsahu choroby potom i my stanovujeme samozřejmě celý ten proces a léčebný. A také vždycky je potřeba udělat pacientovi odběr krve, protože potřebujeme přesně vědět, jaký má krevní obraz, to znamená, jaký má červený krvinky, bílý, kolik má krevních deštiček, to je zejména z hlediska chemoterapie, velice důležité a potřebujeme vědět, jak mu fungují ledviny, jak mu fungují játra, tak to všechno si v podstatě jako získáme právě z té krve a zjišťujeme si na začátku také takovou tu vstupní hodnotu prostatického antigenu, aby jsme věděli, až ho budeme toho pacienta léčit, aby jsme potom mohli sledovat, nakolik se ta hodnota toho PSA, čili toho prostatického antigenu mění, zdali klesá, což je Správně během té léčby, anebo naopak stoupá, což znamená, že daná léčba nefunguje a je potřeba tu léčbu vyměnit. Hmm, takže taky i on, u onkologa to PSA hraje, je dobrým markerem z toho sledování úspěšnosti léčby. Rakovina prostaty souvisí s testosteronem. Tak jak se tohle dá vysvětlit? Ono je to v podstatě takové hnojivo. Jo, je to v podstatě takové hnojivo, když to e, řeknu velmi laicky. a právě my potřebujeme zabránit přísunu toho hnojiva k té nádorové buňce a ta hladina testosteronu záleží na tom, který z těch, e, my používáme většinou teda ty injekční preparáty na snížení, tak můžeme použít buď to tzv. agonisty anebo antagonisty, to je takový ten odborný název a o, tam ta hodnota p, o, testosteronu může klesnout už velmi rychle až do 20%. 24 hodin. Mm -hmm. Mluví se o chemické a chirurgické kastraci. Jaký je mezi tím rozdíl? Chirurgická kastrace znamená, že se odoperují varlata. Tomu muži to znamená, že fyzicky dochází k jejich úplnému odstranění. A nebo ta chemická spočívá v tom, že si Aplikuje na tom onkologickém a nebo urologickém pracovišti většinou sestřička tomu pacientovi buď to podkožně anebo do svalu injekci a ta injekce, buď to jednoměsíční nebo tříměsíční nebo šestiměsíční, vlastně svojí účinností té, té chemické látky zablokuje právě tvorbu toho hnojiva, toho testosteronu. Mm -hmm. To je, jak se říkala, ty injekce za tři nebo za šest měsíců, které se podávají. Ano. A Máš jako onkolog pro pacienta, když už teda je na onkologie, má rakovinu prostaty nějaké povzbuzení nebo? Oslup? Určitě svým pacientům vždycky říkám, že i když mají metastatickou chorobu a přichází k nám tule, tu nemoc ovlivnit a, a zaléčit, tak aby se nebáli. Samozřejmě, bohužel v této fázi nedokážeme tu nemoc úplně vyléčit to. Současná medicína neumí. Ale současná medicína umí velmi dobře a velmi dlouho ten život prodloužit. My tomu říkáme, že z karcinomu prostaty i v té metastatické fázi se stala chronická choroba. Já používám takový příměr, když ten nemocný má cukrovku a třeba užívá nějaké léky na tu cukrovku, tak se sleduje hladina cukru krvi. Odebírá se pravidelně prostě krev a sleduje se ta hodnota. Jakmile ta hodnota začne stoupat, ukáže se třeba, že ty léky nefungují, tak je potřeba místo těch tablet třeba podávat inzulín. Podobně je to i u toho nádoru prostaty. Ten velmi dobrý marker, jak si řekla, vlastně ten to PSA, prostatický antigen, my si sledujeme pravidelně v určitých intervalech, třeba jednou za měsíc, jednou za tři měsíce, podle toho, jak ta léčba probíhá, kdy ten pacient dochází, jaká je odpověď na tu léčbu. A už díky právě tomu dokážeme dopředu při těch pravidelných kontrolách a častých kontrolách zjistit, že třeba už daný lék anebo daná chemoterapie na ten rozsev metastatický nepomáhá, ta hodnota PSA se zvyšuje, takže vezmeme jiný lék, vyměníme ho za ten předchozí a dokážeme tímto způsobem dneska prodloužit tomu pacientovi život na roky. Tak, jak je to třeba s tou cukrovkou, tak i dnes ten karcinom prostaty díky těm léčebným možnostem prostě, které má. A hlavně dnes dobře umíme skládat jednotlivé ty léky po sobě, říká se tomu sekvence, tak, aby jsme ovlivnili tu nemoc pokud možno na co dejde oší dobu. Moc ti děkuji za tohleto povzbudivé povídání a budu ráda, když přijmeš pozvání do dalšího dílu podcastu Nemoc není bez moc. Moc děkuji a nashledanou zase příště. Já děkuji za velmi milé povídání a věřím, že všichni muži, který se třeba toho vyšetření pro nádor prostaty bojí, tak to odkládat nebudou, protože čím dříve přijdou, tak tím mají, snižují to riziko toho, že se dostanou právě k tomu klinickému onkologovi a nebudeme muset prostě řešit třeba ani léčbu kastrační, ani léčbu chemoterapii. Hostem byla paní primářka Jana Katolická, onkoložka z onkologicko-chirurgického oddělení fakultní nemocnice u svaté Ani v Brně. Milí posluchači, vám děkuji za poslech a budu se těšit zase za týden. Mějte klidné dny a nezapomínejte, že nemoc není bezmoc.